Takže ahoj, ahoj, dneska jsem tu znovu já a dneska jsem tu opět z naší série za Spartu z FIFA 14 a dneska budeme hrát proti Slovácku. Na druhé místo se teda nakonec dostal Liberec a máme teda náskok 10 bodů. A nedal jsem si úpravu mužstva a to by byl Malérek. Jo, počkat, mužstvo chci, já jsem se podat nerozmýšlel, co to chci. Takže Staňka tady vážně nechci. To je lepší. Tak, počkat, počkat. Breznaník. Za Kostu. Ještě tady máme holka. Zkusíme spolupráci, kde je lepší z nich. Brabec je lepší. Kdo má větší výskok? Brabec? Ne, mají stejný výskok. Vytrvalost? Lepší Brabec. Ale ten má menší sílu a zase je rychlejší. No, zkusíme tam dát Kováče. Zatím. Brabce si hodíme takhle nahoru tady. A jinak asi není potřeba dělat žádný změny. Nevím, kdo tady z nich dostal ještě červenou v tom předminulém zápase. Ale asi je to jedno už, protože ta sestava je dobrá. A tím pádem jdeme zpátky. Zpátky. Tak, tady jsem. A jdeme hrát. No jo, Došek proti nám. Tak to necháme tu sestavu dneska, jak to má být. Pokud to je kopy. Takže bychom si trošku zastříleli. To není dobrý kop. Ten se teda vůbec nepovedl. Ten je dobrý. Není? Dobrý. Tyč. Pojď, pojď. Dobrý, aspoň něco. No, ne, že by mi to teda dneska šlo. Ježišmarja. No, tak to radši přeskočíme, tuhle tu část. Tady se podíváme ještě teda na tabulku, jestli už Liberec nehrál, nehrál. Jablonec hrál a Plzeň hrála a je mi to jedno, protože stejně jsou úplně někde v propadlišti dějin. A tady to je nádherná kamera, ou. Proti tomu minulému zápasu a ten trávník, ty jo, prostě na Spartě, že jo. No Došek, už seš tady, co, ty věž, taková obléhací věž, ty. Pojď, dobře. Pojď. A dobře, dobře na Kostu. Ten je odpočatej. Pojď, dáš gol? Ne, škoda. Kosta, kdyby se takhle dostal k gólu. To by byla celkem sranda. Pojď centr. Pojď, teď je to dobrý centr, dobrý centr. A hloupek tadyhle. Tak toho se Lafa to celkem dost dobře podal. Pojď, a jeden dopředu. Tak, dobře jde na Dočkala, tyjo. Pojď, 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 pojď. Dočka, ou, škoda. Ne. Dobře, na Matějovskýho. Počala? Ne. Jo, Šala, ne. Pojď, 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 pojď. Flákej se. Tak. Ježiš, no, já jsem to udělal. Běž, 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 běž do něj. Dobře, ne, ty jo, ale ten Došek už mě štve tady, fakt. A i penalta. Ne? Jo. Ne? Hustý.
jsem ho tam zkusil trošičku. Tak to jste neviděli. Ty jo, nějak se mi ale vůbec nedaří teda. Víte, už je tady zase tenhle ten došek, to je ten štve. Ty jo, jsem úplně beznadějný, ty jo. Dělej, běž už dopředu, ty jo, tady už nemáme co dělat, jako. No, běž, Lafy. Běž, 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 běž. No, střela, pojď. Ježíš Maria, tak. No, ne. No, pojď do něj. Hlavně to nepouštějte do školy, kluci. No, to je tenhle týpek, ano. Aj, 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 dobře, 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 dobře. Pojď, a jdem. Pojď, běž, dočkal. Počkal, konaté, to byla špatná přihrávka. A teď pojď, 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 pojď. Ah, ten obránce tam. Škoda. Dobrá přihrávka. Jo, zase dobrá přihrávka. Aj, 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 to se nepovedlo. Kosta, aj, kom to pálíš, ty jo. Počtěch. Hej, dobře, kadeřábek, ty jo. Pojď. No, dobře, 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 Matějovský, pojď, Konaté, ano. Pojď, Lafata. Tak to byla špatná přihrávka, to byla hodně mizerná. No a střela, střela, hlavně vystřel. No jasně, došek. Hej, kámo, on ho obral o míč v hlavičkovém souboji, jo? Hustý. Pojď, běž, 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 běž. Centro. A škoda, mi přízemní centr se nepodařil. Tak jsem ho trošičku překosil, bylo to k ničemu. Oj, tak tohle to byla chyba. Tohle to byla chyba, jenže ani nevyužili. No, běž, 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 běž. Ježišala. Jak to, že vůbec jako po nich nejdeš? Ej, sakra. A je. Mám brání Štěcha. Tam asi nikdo není, co? A je. Dobře. A běž. Ne, to je můj míč. O, škoda, teď kdybych to vystihl. Ježíš Maria, tohle to ale už mě nebaví. Já chci taky hrát s tím míčem. Co to je za Slovácko tohle? Slovácko. A je. Těsný, hodně těsný. Měl jsem štěstí. No, jeď, jeď, jeď. Ježíš, tak co je, běž. Hej ty jo, ale já už si chci zahrát, tohle to už fakt jako nejde. No super. Už mám míč a ty jo, takhle laciného vody vzdám. Běž, prosím tě. Super, další laciná rozdávka. Dobrý, aspoň že offside. Ten mi pomáhá. No, Ježíš Maria, tak já už nevím, fakt.
Teď už není možný tohle. Dělej, běž už, prosím tě. Musíš dát gol. Hej, ruka! Každopádně je to gol. Ale vážně by mě zajímalo, jestli tam byla ruka a jestli nechával výhodu, protože to je to podle mě byla ruka. Jasná, tak to by byla pencle jako nikdy, ty jo. Takhle jasnou ruku jsem dlouho neviděl. Nevím, jestli se chci úplně takhle zatahovat. Dáme to na vyrovnaný zatím. Protože je to jenom o gol. A gol neznamená v podstatě nic. Pojď, Lafy. Jo, Lafy jede, Lafy jede, Lafy jede. Nejede. Ale vybojoval pěkný roh. To je hodně dobrý proti dvěma. Tohle. Tak, střela, střela, střela. Škoda kričí. Bo kde to byla fata? To, jo, jo, byl to fata? Ne, nebyl to fata. Kováč to byl, Kováč. No jo, škoda. Aj, co se mi to tady stalo? No, do něj běž. Dobře. Zdrhej. Aj, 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 tak teď je to trošičku hodně velkým pytli. Dobře. O, škoda! Ty vado! Ne, odpal to. Ježiš, kam to napálil. No, tak teď pozor na tamhle toho týpka, co tady je strašně vysoký. Nevím, kde je teď konc. Ojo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 j
Ne, dobrý, dobrý. A je. Ty vado, další míč ztracený. Zvracej se, ty pako. Ježíš Maria, co to udělal? To je tupec. Dělej, dělej, běž. Nesmí, nesmí, nesmí! No, já myslím, že tam není. Hej, ale kdyby tam nebyl, tak to by byl nádherný gol, tyjo. No každopádně, dneska jsme zase vyhráli, zase takhle těsně strašně, ale je to výhra, takže zase se podíváme ještě na tabulku, ale Liberec vyhrál, takže zase to bude o 10 bodů. No, tam to vidíte, je to o 10 bodů, Plzeň až 6, jo. Aha, ono Slovácko je 5. Tak jsem pomohl Plzni, no. No, nevadí. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like, sdílet, komentovat, dejte mi taky odběr na můj kanál a já se s vámi loučím a u nějakého dalšího videa. Huky na mato!